A tady je zdarec sranec do čtvrtice. Bratříčku, nezlikej. Jsme na známém místě, na našem známém místě a chtěli jsme si to ještě nafilmovat do čtvrtice 28.11. v nedělní to den, protože za chvilku bude tma jak v prdeli a je tady zasněžíno, je to něco jiného. U rybníčku je úplně jinak. Není teda zamrzlej, tady přece jenom je teplo. Ale sníh tady drží, podívejte se. V Polabí, v Čáslavské kotlině drží sníh, poser mě paty. No a my ještě plánujeme možná, že ještě nepojedeme ještě pro nějaký levný pneumatiky. Pán má ale ze 7 mm tam, tak si říkám za pár stovek, že bych to radši vzal. Protože to bezpečí na té silnici je důležitý. A to jsou skoro nový teda, dá se říct. Za zlomek ceny, takže asi možná to vemu. Takže ještě proto asi budeme muset jet. Takže už bude tma, pak už filmovat nebudem, tak proto ještě natáčím. Hlas mám furt na piču. Doufám, že mi to pustí. No, byli jsme se podívat na té samotě tamhle někde. Vys moje video, který teďka se nahrává už. A je to krásné místo, i když je to teda severně hozený. Je tam pole, lauter, taková vyvýšenina, vítr tam bude asi. Zase je to u lesa, je tam pěkný plac, je to opravdu samota. Spoustu věcí by to vyřešilo, bylo by to tisíckrát lepší než to, co máme teď. Že jo, jo, že ta buzerace těch bolševických vypatlaných kráv by tam nebyla taková. Jo. Ale samozřejmě je to i dost blízko, možná, že by bylo dobrý počkat si možná ještě na něco lepšího, třeba někde v horách, nebo já nevím, kdo ví co, no, nebo ještě něco s tím potůčkem. Dově si ne, třeba nějaký zbor ceninu, mlína, cokoliv by šlo řešit. Ale tohle by nás teda pojmulo i hned, kdybychom o to dokázali zabojovat teď, tak bychom tam jenom dali peníze tady za ten stateček můj a měli bychom to na stěhování kousek, jo, já bych to za týden bych to přestěhoval úplně v klidu, všechno absolutně v klidu, jo, protože kousíček, že, já nevím, 25 kilometrů bych stěhoval, nebo kolik. To je sranda. To bych přestěhoval i v zimě, jo. To bych vypadnul úplně v klidu a... Samozřejmě, jak říkám, není to teda... Pardon, úplně ideální, no. Taky se to možná i proto prodává, no. Ale chci říct, je tam privilegii, je tam 90%. Můžeme mluvit o 90% privilegiích. Taky se tam na to byl dívat. Jak říkám, jsme tam viděli Slováka nějakýho se slečnou a... Pan makléř tam bude mít aspoň 10 dalších zájemců, takže jako tam stačí zaváhat pár dní a je to pryč, jo. I když jsou tam spousta milionů cena v cenovka. A žádný veliký pozemky, jo. 5000 metrů hotovo a když budete chtít ještě hektar louky, tak spousta peněz navíc, kdo ví, jestli ne milion. A nějaký pole tam jsou ještě a to k tomu nenechají ani náhodou. Takže tak, přátelé, takhle to je, jo, že situace na kupování pozemku je úplně špatná, vyloženě, protože prostě je všechno strašně drahý a očesaný. Jo, nikdo vám nenechá s pozemkama nic a tak dále. Uteklo mě, teď vzpomeňte si pár videí zpátky, že jsme se byli dívat na 11-hektarový plac, který byl hned pryč prodaný, ale prodával se baráček i s 11 hektarama v Železných horách, takže to třeba... Tak to je kup. Pardon, to je kup jako bejkvy, že jo, v téhle době, když se něco takového povede. Jo. Jak říkám, nemusí to člověk mít ty hektary, nemusí, to je jako v žádném případě, ale když k tomu jsou, tak to je super, ne? To je prostě zaplacený ten barák dvojnásobně a máte tam možnosti, jo, jak v těch Železných horách, zejména pastevní, že jo, že můžete tam mít koně nebo krávy, cokoliv. A v těch... kdekoliv jinde, zase jinak, jiného charakteru. Ty pozemky jsou vždycky fajn, no. Bej to v jiné situaci, bej to v jiné době, kdy jsme nebyli tak propojeni s těmi boháči v uvozovkách, tak by samozřejmě se takovýhle nemovitosti objevovaly daleko častěji a ty pozemky neměly pravelkou hodnotu. To bylo prostě, to dělalo jen o pár set tisíc navíc z pozemky. Nicméně dneska to je všechno jinak. Dneska prostě blbý hektar jsou miliony navíc, jo. I 5000 metrů někde na samotě už tu nemovitost hodí dvojnásobek, jo. Jakože ten baráček by se někde v dědině prodával s malou zahrádkou za do 2 milionů,
tak tady se prodává rozhodně přes 4 miliony, jo. A bude to hned pryč, bude to pryč, přátelé. Jo, takže to je potřeba si říct. To je cacka, to je cacinka, tady se válí barunka, ještě má zbytky šmouhy na sobě, ale dívejte, jak se umývá. No, a tam je zbytek pejsku. Tam je Dada, samík se válí, jsou šťastný, víte, jak jdou ven, tak jsou šťastný a ze sněhu mají radost obrovskou. Když je chudák bolavej, tak mu to dělá radost. Ten sníh takovej, že bolest necítí, viď? Samíčku. Udzičingu. Jsem rád, že se takhle rychle sbírají, že jim nic není. No, ono, jako ta situace je taky na hovno mezi náma, přátelé. Jak vás týrají ty lidi, jak prostě třeba jsou ty zvířata potom nemocní, nebo prostě ve stresu žijou, jo? Jury! Dadi! Nechte toho vy dva! Sami! Máte toho málo? Nechrochtej na něj! On zastrašuje. On jak je slabší, tak se snaží hulákat, aby se ten velký pes bál. Sami dost. Máte ještě bolesti a musíte furt do toho jít, jak prdlí. To je hrozný, no. Ty hierarchie. Na posrání. Víc samičku, Jurišku. Takže tak, no. Nevím, co jsem lel, kurva, ale jako že to, že vlastně, když žijete ve stresu, nejste šťastný, ani ty zvířata, ani vy, tak se vám prostě nic nedaří potom a nehledě na to, když vám tam ještě tráví zvířata a všechno vám pod rukama ničí, ne? Tak to samozřejmě se vám nedaří vůbec nic, to jste vyřízený. Jo. Takže ono skoro jenom dostat se do prdele, kde se tohleto neděje, tak je už jenom úspěch a je úplně jedno, kde jste, jo. Když se zbavíte ksindlu. Ale samozřejmě ksindl je všude, nicméně ty samoty proto jsou tak drahý, proto je každý vyhledává, protože prostě tenhle bolševický ksindl vys tady ta dědina, kterou opouštím a každá skoro je prostě vyšpičkovaný zase ještě hůř než za komunistů, jak říkám, no ještě si dělají co chcou ze starostou, že? Takže tak, ano, bojí bez starosty. Starosta to je teplouš, který je poslouchá, takhle mě to nějak připadá, jo. Že samozřejmě ty lidi to tam mají zmáknutý 50 let s tím čorováním a vyčorováním fabrik a vyčorováním jezedeček, takže ten starosta to je jenom dobře zvolený panák, že jo. Rozumíte mi. A zákeřený sráč, jo, zákeřený teplouš, který dokáže v těch svinstvech jakoby fungovat. Pro tyhle ty hochy, který jsou jakoby elitou zlodějskou té oblasti. Jo, takhle bych to nějak asi zhrnul. A mám na to důkazy, přátelé. Nemilé důkazy. Osobní důkazy. Takže tak, nebudu teda zase už sejčkovat ti. Nicméně je to pravda, takže nemá cenu se jakoby bavit furt zoufale o něčem jiném, když na pořadu dne jsou tyhle věci, že jo, no. Teď nám nařídí očkování a jsme v prdeli, že jo. Budeme ksindl už jenom po trati na odstřel, zdegenerovaný, bez protilátek, protože oni nás stejně přerazí nějakýma očkováním a sami si neporadíme s ničím, s žádnou nemocí. Jo. Posuďte sami, jo, si to je fajn život. Nic. Já si myslím, že se rozloučíme, protože já bych nadával od rána do večera a zajedem si pro ty pneumatiky. Dost! Klouže to, těžko, blbě se jezdí, doufám, že se odsaď dostaneme vůbec. Dost! Pojď sem sami! Nech toho!
do auta, do auta. Sami nech ho bejt. Že se taky neponaučíš, pane bože, tě ten pes překusne. No neštěkej na mě. Dost. Ta myšička, pod boudou se schovala myšička. Takže tak, přátelové, já si myslím, že teda to, no. Já si myslím, že, jak říkáme, hodně dělá prostředí, to jsme se o tam bavili. Stačí o 3 baráky bejt dál a je to lepší. Je to úplně nebo 90 stupňů, nebo 180 stupňů lepší. Nebo 360, jedno. A... bylo 100% lepší. A přímí sousedi, když nejsou, tak polovic problému je taky automaticky smazáno. Nicméně můžou být další věci, že jo, lidi se bojí na samotách a tak dále, jo. Legrace to není na samotě a tak dále, že, ale jak říkám, máme 5 psů, máme kamery. Pokud by někde legislativa nějaká fungovala ještě malinko líp, tak by se dalo eventuálně i fungovat i jakoby férově třeba. A nebo ideální stav teda, jak říkám, nemít nic. Ty lidi potom nemají na co vám šáhnout, tyhle ty svině, jo. Zákeřný, tenhle ten bohovl špinavej. A který všichni, každý druhý furt jenom se handrkují o majetky, ne, a ničí si životy. Tak chci říct, že a opiluji na takové způsob života, že jste potom asi nejšťastnější a můžeme to pozorovat opět v té Americe. Proč si myslíte, že tam ty dneska už nebo od jak živa, už od těch 60. let tam žili lidi v karavanech, jo? Už jsou tam normální města, u měst jsou obrovský plochy s karavanama. A tady to nastává taky, že jo? Začalo to mobilhejmama, maringotkama a teď ty karavany a tak dále. No tak to o něčem svědčí, přátelé. Ta Amerika taky není vůbec bohatá, jo. Za komunistů by byla hamba být někde v maringotce, ne? Dneska to je normální. Dneska jste ještě jakoby na tom dobře, když máte vůbec mobilheim nebo maringotku nebo něco takového někde na pěkném místě. Jo. Je to lepší, než být někde v exekucích a v dluhzích, že jo. Takže tak. A jak říkám, to v Americe je to 50 let už normální, tak a my jsme je velice rychle dohnali. V těch špatných věcech jsme je velice rychle dohnali, jo. Jo, že vlastně to, co by bylo podřadnější a utrpením, tak se stává standardou a normou a je to taky řešením teda. A je to teda jakoby řešením a ta demokracie v uvozovkách, ten bolševismus schovaný pod demokracií vás k tomu donutí, že vám je lepší někde v maringotce nebo v nějakým Necháš to! Pojď sem sami, pojď sem. Votrapo, že tě hodím do rybníka. To víš, že tě hodím do rybníka. Tak chci říct, že je to řešením, ten karavan nebo maringotka, před tímhletím právě pronásledováním těch bolševiků, který sedí na úřadech, který sedí všude, ve vesnicích, a otravují vám a kurví vám život. A vyštvávají všechny, protože tam chcou vládnout sami a všechno vlastnit. Takže vlastně ten kapitalismus je v mnoha ohledech horší než bolševismus. Jo, tam aspoň jakoby měl každý právo na zdraví, právo na život, právo na blbej byt třeba v paneláku, ale zadarmo, ne? Téměř. A baráky jsme měli taky. Měli jsme venkovský baráky po rodičích. A stavěli se nový baráky, že jo. Měli jsme chaty na Orlíku, měli jsme chaty všude. Za pár korun byla chata. Jo. Za 60 tisíc se postavila hrubej stavba baráku. A to byly nenávratné půjčky. Jo, to vám dali zadarmo na ten barák. Jo, když se to skolaudovalo nějak do 20 let, nebo do 10, nebo do kolika, tak jste to nemuseli vracet. Možná, já nevím, jak to bylo limitovaný, takhle nějak podobně. No a ten a chata byla, to bylo... Za 60 tisíc chata na Orlíku, to musela být chata jak hrad. Jo, samozřejmě jsme měli malý platy, no ale
ale ne o tolik. Teď prostě na Orlíku chata bude stát 6 milionů, ne? A to není 10krát. To by bylo 600 tisíc. To je 100krát dražší než za komunistů, přátelé. A 100krát větší platy teda rozhodně nemáme. My je nemáme totiž ani 10krát větší. Jo? Těžko dosahujeme, aby to bylo 10krát. Jo? Jestli jsme měli trojku za komára, tak dneska máme, my jsme měli mít 30 tisíc, teda, a to je s odřenýma ušima. To jako, abyste měli 30 litrů, tak musíte se hodně ohánět a mít dobrou práci. Poměrně, jo? Někde na těch vesnicích a tak. Takže tohle je kurva nepoměr. Nenávratnou půjčku vám nikdo nedá, nikdo byty nestaví zadarmo pro mladý a nebo málo, a nebo drahý, a chata na Orlíku nebo barák stojí 100krát víc. Jo, už se k tomu blížíme i s těma barákama, protože za 6 milionů barák je normální cena, když půjdeme někde ku Praze nebo nějakých, nebo pěkný barák nebo v nějakých čtvrtích pořádných nebo v pěkných městech, tak je potřeba 10, 12 a vejš milionů, že jo, za něco pěkného. To je úplně normou, to je úplně normou. Extrovky lezou do 10 milionů. Jo, něco pěkného. Něco s pozemkama, tak. Takže, přátelé, nemůžu si pomoct, ale když prostě tam třeba za těch 120 tisíc byl krásný baráček, i novej, tak prostě dneska je na to potřeba 12 milionů. Opět, to není 10krát, ale 100krát víc. 100krát víc, přátelé. Jo. A máte teda 100krát větší plat? Máte 300 tisíc plat? Když budete mít 300 tisíc plat, tak dobře. Tak chápu, že to zvládnete. Postavit i hypotéky obrovský. Ale nemáme, já teda ne. A nikoho neznám, kdo by měl 300 litrů. Normální někde v kolbence nebo nějakých normální prací. Jo. Myslím si, že i ty podnikatelé těžko na to dosahují, protože s tou prací je to čím dál horší a i s tím kšeftem a samozřejmě i když si vydělá nebo i když je obrat 300 tisíc měsíčně, tak si asi těžko těch 300 tisíc můžu nechat, ne? Jeden člověk. Musí tam něco poplatit ty lidi a nějaký náklady a není všechno možný, ne? Kolem. Takže tak. Takže chci říct, tohle to jsou opravdu snadné pardon, pošty. Tohle jsou opravdu snadné počty a já si myslím, že to neoblžeš. Normou bylo za komunistů stavět bez dluhu, bez hypotéky, přátelé. Jo. Kdo měl hypotéku, to už muselo bejt. Už muselo kurva bejt. Dneska je normou mít hypotéku, protože jinak se ničeho nedoděláš, jo. No a to, že to potom třeba splácí celý život, to už nikdo nevidí, že jo, a má teda ten majetek. A nebo že to ani nedoplatí, přijde o to s exekucí, nebo tak, to je taky normální. Takže furt kamanist, obávaný kamanist, vítězí na celý čáře v těch hlavních aspektech života, v bydlení a v takových věcech, které jsou prostě dneska obrovsky složitý, jakoby, no, získat. Tadyhle baráček stojí teda přes 4 miliony a je potřeba, kdyby to člověk chtěl mít fažuru tam, tak jednak mít žaludek na to tam bydlet a jednak mít nechte toho, nechte mi šary bejt, a nebo jednak mít další 4 miliony navíc, aby to tam mohl cukuletu dát do pořádku, že? Protože kupujeme vlastně ruinu, kupujeme vlastně starý baráček dost v špatným stavu za 4 miliony. Jo? Platíme jenom tu samotu. Jenom tu samotu. Jo? Minimálně dvojnásobek, 2 miliony, prostě jenom tak seknete kvůli tomu místu. Jo, navíc. Takže tak, přátelé. To je jenom taková polemizace a shrnutí nad situací, nad nemovitostmi. A dá se říct ještě, že můžeme být rádi, že se vůbec něco takového objeví, že to jsou prostě, dá se říct, perfektní ještě záležitosti na prodej, protože oni takovýhle nejsou. Je toho strašně málo, že? Na prodej. Jo, tohle typu.
Proto je to tak drahý, proto je to hned pryč. Jo, objeví se nějaká samotka, polosamotka, je to pryč. No. A proč opakuji znova, proč lidi vyhledávají ty samoty? Proč dřív ty samoty se opouštěly a byly za pár korun? Protože dneska se doba otočila, jsou lidi jak psi, jsou lidi, co psi, psi by, pejsky urážíme, pejsci jsou hodný. Ale jsou lidi jak zvířata, jak ksindl a bolševismus se vrací do obcí a překabátěný ksindl bolševický vystrkuje růžky a škodí lidem, tak proto lidi zdrhají na samoty, přátelé. Takhle to je. A proto jsou ty samoty tak drahý. A tenhle fenomén se objevil tak 15 let zpátky. Jo, jinak dřív ta samota nebyla nějak ani vyhledávaná. Dneska je to privilegium pro bohatý. Samota. A touhle bombou, přátelé, to ukončím 28.11.2021 a my jedeme asi pro pneumatiky. A uvidíme, jestli teda nekoupíme karavan a nebude nám nejlépe. Nechte myšičky. Tak jo, z dálky sralky, mějte se hezky. Ať nehledáme jenom samoty a nejsme někde zabarikádovaný, protože to tady stojí za hovno. Přátelé.